Potom, co jsem přežil 100 dní v tropické džungli a vychoval obrovského bleskového draka, jsem se pokusil vrátit zpět domů. Moje další destinace ale byla úplně jiná. Víte, do džungle mě dostalo, když do portálu uhodil blesk. A tak jsem pomocí svého bleskového draka Rigala otevřel portál s nadějí, že se vrátím domů. Tohle byl ale úplně jiný typ blesku. Byl to dračí blesk. A proto jsem se ocitl tady. Dámy a pánové, tohle je svět draků. Proletí, ne, tady za náma. Tomuto světu nevládne nic než chaos. Tedy snad kromě hned několika druhů těchto přerostlých ještěrů. V lesích můžete úplně běžně narazit na velkého ledového, který vás v mžiku promění, jak už jméno napovídá, v kostku ledu. Obyčejně bezpečné louky tady obývá jednorohý zelený, který z vás během chvíle nadělá sekanou a v bezpečí nebudete ani ve vyšších polohách. Zdejší hory totiž obývají jedovaté nagy, které vás svou silnou kyselinou doslova rozpustí. Vaše drahocenné věci můžou za moment zmizet, pokud si nedáte pozor na malé růst stalkery. A můžete se jen modlit, abyste nenarazili na královského červeného. No a právě v tomhle světě se v dnešním videu pokusím přežít 100 dní a zkrotit všechny druhy draků, které tu žijí. Jestli se mi to povedlo a mnohem více zjistíte, pokud video dokoukáte až do konce. Ještě než ale začneme, bych vás chtěl moc poprosit o překonání hranice 10 000 lajků. A když tam už jste, určitě se přihlaste i k odběru. Mým cílem je 50 000 odběratelů a řekl bych, že s vaší pomocí to lehce zvládneme. Dost bylo ale kecání. Pohodlně se usaďte a sledujte, protože jsem přežil 100 dní ve světě draků. A tohle se stalo. Cože? Kde to jsem? Portál mě vyhodil na malém písečném ostrově a téměř okamžitě se za mnou zavřel. Ostrov ležel uprostřed pustého oceánu a tak jsem byl velice překvapený, když jsem spatřil miniaturní chatku a ještě více, když z ní vylezl člověk. Jixiron byl obchodník z dalekých končin, který se přes tohle obrovské moře plavil za novými obchody. Pak ale jeho loď napadla dravá bestie. Obrovské bílé monstrum se vyřítilo z mlhy a svým ledovým dechem proměnilo předtím poklidné moře v zamrzlou pustinu. Říkal mi, zatímco ukazoval na vrak lodi nedaleko ostrova. Rozhodli jsme se tedy spojit síly. Během chvíle jsme z vraku vybrali, co se dalo a vydali se natěžit si dřevo, abychom si mohli vyrobit základní nástroje. Při obchůzce ostrova jsem si také všiml, že část písečné pláže má podivně modrou barvu a pak jsem to spatřil. Tento ostrov ležel přímo na dračí jeskyni, na místě, které obývá největší z draků. A tak jsme udělali to, co by udělal každý rozumný člověk. Začali jsme vykrádat oréčka ze stěn jeskyně. Rychle jsme si vyrobili železné krumpáče a hned první den tak získali diamanty. Pod vodou jsem také uviděl rozpadlý portál, ve kterém ale nic moc nebylo, a protože jsem začínal mít pořádný hlad, ulovil jsem si tohoto lososa a nasekal nějaké chaluhy. No a pak mi toho lososa Jixiron sežral. Jirko, nevíš nahoru něco o tom Salmonovi, co se tady pekl? Ale to by mě zajímalo, kam šel. Jo, já bych věděl, kam šel. Někomu do břicha šel. To je lež. Když jsme vše dopekli, vyrobili jsme si čluny a vydali se na otevřené moře. A velice brzy jsme na ledových krách uviděli tyhle tuleně. Kamo, já myslím, že když jim hodíš rybu, tak oni ti za to něco vloví. Schválně. Co? To je skem! Ale tak vstávat! No? No? Už se skoro zvedl. Plav a něco dones. To si dělá srandu, ne? Potom, co jsem byl okraden o všechny ryby a do toho mě málem trefil šlak, se pokračovalo dál. Ty kráso! No a ve vodě jsem pak viděl dokonce kosatku a také ledního medvěda. Pak ale začalo silně pršet a my se rozdělili. Když jsem konečně doplul k pobřeží, byla už dávno tma a tak jsem jen rychle vzal tohle železo pod ledem a vypravil se prozkoumávat neznámou krajinu. Měl jsem docela velký hlad a hned za kopcem jsem si všiml divokého prasete, takže jsem se ho pochopitelně pokusil ulovit. To jsem ale netušil, že se divočáci můžou dost silně bránit. Ježiši Kriste, tak to ne, kámo.
Málem mě právě zabilo divoký prase. Z bezpečné vzdálenosti jsem ulovil ještě jednoho, ale jediné, co z nich vypadlo, byl tenhle zvířecí tuk. Fuj. No tak to byl nechutný zvuk, kámo. Potom, co mě skoro zabil tenhle pavouk, jsem usoudil, že bude nejmoudřejší se pro zbytek noci ukrýt v podzemí. A tak se také stalo. Natěžil jsem ještě nějaké další železo a svůj hlad zahnal těmi pečenými chaluhami, co vypadají spíš jako popel. Druhý den. Podařilo se mi ulovit třetího divočáka, který jako zázrakem konečně dropnul maso. Měl jsem z toho obrovskou radost, teda až do doby, než jsem zjistil, že doslova o 10 bloků dál bylo několik normálních prasat. V rychlosti jsem ještě pobral nějaké bobule a mezi tím, než ke mně Xeron dorazí, jsem se opět vydal natěžit nějaké další suroviny. No a když jsme se konečně setkali, vyrazilo se na průzkum zamrzlé krajiny. Na druhé straně lesa ležela pustá a zamrzlá tundra. Hned po východu z něj jsme si všimli opuštěné a zničené vesnice a v dálce také podivného černého zámku. A hned v zápětí jsme také zjistili důvod, proč byla vesnice v takovém stavu. Bacha, tam je drak! Tam je drak! Přímo tam je drak! Přímo tam je drak! Ožil! Ne, no tak zdrhej! Rychle jsme utíkali zpátky do lesa, když v tom se ze sněhu přede mnou vynořilo tohle. Co to zase je tady to? What the fuck? Kámo, nějaký krab mě dal jeden hit a já mám 4 HPčka. Co to bylo? Co to sakra bylo? No a do třetice všeho dobrého jsem se ještě přiotrávil nějakými lesními bobulemi. No ve zkratce, dařilo se. S půlkou HPčka jsem doběhl k pobřeží a rychle začal vypékat jídlo, abych se mohl dohýlovat. Nachytal jsem ještě nějaké ryby a po chvíli dorazil i Xeron. No, tady je motyl. Ne. Jak dostal pleskanec. Jirko, ty monstrum. A zatímco já se snažil vymyslet, jak se vyhneme třepotajícímu se drakovi, Xeron měl trochu jiné zájmy. Kámo, to svišti jak hovado třeba. Nakonec jsme se rozhodli to vzít přes vodu a zamrzlou tundru tak obeplout. Hned na druhém břehu jsem si všiml dalšího ledového draka a ze sněhu u pobřeží se opět začaly vynořovat ti divní kraby. To byl docela problém, protože kousek od břehu ležela kostra obrovského draka a kosti z ní se v budoucnu můžou velmi hodit, neboť se z nich dají vyrobit lepší věci než ze samotného netherite. Jak jsem ale říkal, ze sněhu se vynořovalo čím dál víc těchto krabů, kteří nás mohli zabít téměř na jeden hit. Nicméně jsem si rychle všiml, jak je odhalit. Jo, koukej, oni jsou zahrabaní ve sněhu, kámo. Díky tomu jsme byli schopni se ke kostře bezpečně dostat a získat tak několik dračích kostí. 12 kostí, to není špatný. Mám 6. Nice. A k večeru se před námi na druhé straně louky objevila vesnice. Pravděpodobně přeživší, kterým se povedlo uprchnout z té, kterou jsme viděli předtím. A taky tam bylo tohle. Podívej, co tu je, podívej se, co tu je. Počkej, zabije mě, doufám, že ne. Nezabije, dobrý. Vesničani se budou v budoucnu velice hodit. A tak jsme se ve vesnici rozhodli zabydlet. Would you like to know more? Moc ne. Třetí den jsem nedaleko od ní spatřil tuhle minivěž a tak jsme ji vyrazili prozkoumat. V dálce se před námi také objevil nějaký hřbitov a tak se po vybrání truhel v minivěži vyrazilo i k němu. Irony. Nice. Iron věci, paráda. A kosti. Kosti budem potřebovat. A nemohl jsem si odpustit nechat Xerona otevřít zakletou truhlu. To bylo. Není sranda, vole. Na to jsem úplně čekal, kámo. No tak haha. A to rovnou dvakrát. Podívej se, co je v té česce. Debil. Se západem slunce jsme vyrazili zpět a s ránem čtvrtého dne jsem vyrazil do lesa natěžit nějaké dřevo a také obhlédnout blízký terén. Oni zápasí, koukej. Nechej. Mysleli jsme si, že když se v této části dařilo villagerům bez problémů přežívat, bude tu od draků pokoj. To jsme se ale šíleně spletli. Ne. Ne, to si děláš srandu. Tak pod zem, tavka co teď? No, teď jsme v háji. Rychle jsme se zakopali pod zem a při hledání bezpečné cesty ven jsme narazili na rozlehlý mineshaft. Tam jsme našli opravdu hodně surovin, tohoto netopíra. To je nějaká liška nebo kocour nebo co to je? Dobrý, a bachr, to je netopír. Nějakého zapomenutého dělníka a po úspěšném vykraftění postele jsem našel tohle pavoučí hnízdo. O, tady jsou trapdory. Jo. A tak se o něj Xeron jednoduše postaral. Já myslím, že jsem je odpal. Tak je to taky řešení problémů, že? Pátý den jsme se konečně dostali na povrch a vyrazili směrem... Tam. Jo? Hned před námi se tyčily obrovské hory.
A tak byla většina dne strávena jejich zdoláváním. Ale musím říct, že to stálo za to. Ze zhora byl krásný výhled a dokonce jsme tam narazili na tohoto medvěda. A pod horou na nás čekala kostra obrovského draka. To už se ale opět pomalu stmívalo a upřímně nevím, proč jsme šli spát. Bylo by daleko bezpečnější cestovat v noci, protože draci jsou aktivní především během dne. To nám ale došlo až následující ráno. Aha, vidím možná. Aha, já jsem zmrzlej. Naštěstí se nám podařilo zakopat pod povrch a chtěli jsme se opět bezpečně doplazit do bezpečí. Ovšem tenhle drak byl jiný. Bylo to skoro jako by nás cítil i pod povrchem země. Takže jsem zvuk? Jo. Co to? Já toho draka slyším naprosto doslova přímo nade mnou, kámo, a teďka do... Po dlouhém kopání jsme nakonec narazili na jeskyni, která ústila na povrch. A tak jsem šel zkontrolovat, jestli je čistý vzduch. A jak to vypadalo, můžete hádat sami. On je totiž tady. On je tady, útočí! Myslíš, že může proletět tou kejvkou na nás? Já ho vidím, on je přímo na... Kámo, on nás cítí prostě. Uvězněni jsme byli nuceni v jeskyni přenocovat, no a sedmý den ráno se stalo tohle. Vidím ho. On číhá u té jeskyně, kámo, na nás, to si děláš srandu. Takhle to proletí, ne, tady za náma. Kámo! To si děláš pr... Tady se malem vzdechnu, třeba. Že, no, tak to proletí za náma, ne? Utíkali jsme jeskyněmi, co nejdál to šlo. A po chvíli Xeron udělal díru ve stropu a my se vynořili pod ledem v řece. Víte, jak děsivý tohle je? Ale my jsme se zdrhli, tu není. No, každopádně se zdálo, že se nám podařilo tu bestii setřást. A tak jsme nestráceli čas a vyrazili co nejdál odtud. Po chvíli jsme v lese našli nějakou opuštěnou zbrojnici a uvnitř nespočet skvělých věcí. Ale nedraj ten! Nedraj skrep! A tak jsme celé místo vybrali a pokračovali dál. No a se soumrakem jsme se konečně vrátili domů. Následující dva dny byly věnovány zabydlování. Mým plánem bylo na vystouplém pahorku na kraji lesa postavit takový menší kamenný hrad. A tak bylo potřeba vyčistit a srovnat terén. Desátý den ráno si Xeron všiml, že z lesa neustále vybíhají pillageři. Nějaká chajda. Pillager, pacha záda. Vyrazilo se tedy na průzkum a nedaleko od kraje lesa jsme si všimli jejich obří pevnosti. To víte, můj barák, podívej! A tak byl program na další den vcelku jasný. V truhlách jsme našli skvělé věci jako jídlo, nebo třeba diamanty. Dia! Asi 7 dia jsem tam našel. A Xeronovi se stavba líbila natolik, že se tam chtěl dokonce zabydlet. Jenže pak jsme na něco přišli. Ježišmarja. Tady jich je zas... Ty vole, kolik jich to je, kámo? Víš, jak funguje normální outpost? Ne. No, že se ti pillagery spawnují kolem dokola a já myslím, že tenhle funguje úplně stejně, protože jich tady je tak 5 venku teďka najednou. No tak, no tak asi nebylíme, no. A tak se pokračovalo v původním plánu postavit hrad. A zabralo to daleko víc času, než jsme původně chtěli. A to hlavně proto, že jsme neměli enchanting table. Takže veškerá těžba materiálu trvala doslova věčnost. Během následujících dní jsem začal se stavbou hrubého základu. Villagery jsme pro jistotu zavřeli do jámy, aby se jim nic nestalo. A 13. den mi Xeron z diamantů vyrobil chestplate a kalhoty. Také bylo potřeba založit menší záhon na brambory a pak už se jen pokračovalo ve stavbě hradu. No a když mi došel kámen, vyrazil jsem dolů do jeskyní, kde jsem našel také dost diamantů. Žádné dia, to je strašný. Kámo, co říkám, jo? Nice, kámo. Budu si udělat full dia, konečně. Finally. A jak jsem řekl, tak se také stalo. Moucha. Asi smrdí, Žirko. Ty jsi to ano, nejseš ty. 21. den se to začínalo pomalu rýsovat. Nicméně pořád bylo potřeba vyrovnat nádvoří a tak jsem se do toho bez váhání pustil. 23. den bylo hotovo a Xeron se také vrátil z výpravy, ze které sebou přinesl svého prvního dráčka. 24. den jsem měl už stavění plné zuby a tak se vyrazilo na průzkum terénu směrem na západ. Ten 24 vyrážím. A počkej, kam jdeme? No, na výpravu. No a kam? Úplně kam pryč. Opatrně jsme prošli lesem a za ním zahlédli obrovské kopce, na jejichž úpatí se blištil podivný ledový chrám, který do toho kopce tak nějak vrostl. Prokopali jsme se tedy dovnitř. To je dungeon, bacha. Ježišmarja, kolik tady je věcí? V truhlách nic moc nebylo, nicméně když jsme na druhé straně vylezli ven, všimli jsme si jednak dalšího černého zámku, ale hlavně, přímo před námi se rozkládalo dračí hnízdo. Tyjo, ale ne, Jirko, tady je dračí hnízdo.
Spíš otázka je, proč tady není drak. Draka sice nikde nebylo vidět, ale asi se shodneme na tom, že normální člověk by od tam co nejrychleji vypadl. Nicméně nám z nějakého důvodu připadalo jako dobrý nápad začít místo prolézat, jako by nám to tam snad patřilo. Já úplně hledám mezi stromama, kámo, ten modrý záblesk. Všechno kolem tady je mrtvý, kámo. Aby se nebyli mrtví, tu má ten drak šel. Tady je to rozbořený, ta celá stopa. Tak si nekam chcem, teď tu není. No, jenže on tam byl. Ne, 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 co to? Drak byl celou dobu nějak buglí mezi stromy a my ho tak nemohli vidět. Jako... Myslím, že jsme ho právě našli. Já si taky myslím, že jsme ho našli. Naštěstí jsem se stihl včas odpojit a Ixeron v bezpečí počkal na soumrak. A hned po připojení jsem se zakopal do bezpečí pod zem. Yes, kamo, yes. Omg. I když, jak se to vezme. Prokopal jsem se totiž do poměrně rozlehlé jeskyně, do které jednak ústil spawner na zombíky a taky tam bylo tohle. Co to sakra, co to sakra je? Hned jsem do té věci začal střílet, ovšem při každém zásahu jsem byl dočasně oslepen. On je úplně tma, co se to stalo, kámo? Fuj. A když konečně přišel i Ixeron, tak ta věc prostě zmizela. Ne, what? On zmizel. Zrama není, takže dobrý. Vybrali jsme tedy alespoň truhly u spawneru a nakonec se nám povedlo z jeskyně najít východ. A tak jsme vzali nohy na ramena a utíkali od tam, co nejdál to šlo. Cestou jsme zjistili, že celý tento les byl plný dračích hnízd. Co to je? Ne. Ne, my naši další. Ne, tady. Přímo nad náma. A tak asi nikoho nepřekvapí, že mě vylekalo i tohle prase. Jdem. Ježišmarja, tady je... Prase tam žere. Spoza stromů na nás ale po chvíli vykouklo docela zvláštní stvoření. Čela už není. Tady je drak! Byl to malý Ruststalker. Neškodný šestinohý dráček, který ovšem s oblibou vykrádá nejrůznější věci z truhel. Bohužel jsem ale netušil, čím se dá ochočit, a tak se pokračovalo ve výpravě. Teda alespoň do doby, než jsme byli opět nuceni se doslova zahrabat kvůli této přerostlé ještěrce. Dobrý, tam je drak před tebou, ale... Ne! Odpoj. Ne, dobrý. Ne, už letí. Tak pojď pod zem. Uprostřed noci jsme se odvážili vylézt na povrch, a kromě hromady krabů tam bylo také tohle krásné světlo. Tohle byla bludička. Tajemná světla tančící v noci mezi stromy sváděla lidi z jejich cest celé věky. Zjevují se v podobě plamínků v nejrůznějších barvách. A když nešťastník přijde dost blízko, je mu vyrvána duše z těla a ztracena ve tmě noci. Ze tmy se vynořovalo čím dál tím více mobů. A tak jsme utíkali, co nejrychleji to šlo. Pane bože, tady se ze země vynořil nějaký skeleton, kámo, úplně... Tak s ním se nechci bavit. No a po chvíli se před námi objevil podivný cihlový dům. Rozhodli jsme se ho tady prozkoumat a zjistili, že se jedná o nějaký rozlehlý podzemní komplex, plný nástrah a nebezpečných mobů. Šmaku, co na to říkáš? Ty ho máš sebou? Jasně. Dobrý, nevnál. A tak bylo potřeba provést pořádný jarní úklid. A došlo dokonce i na střelnici. Čím jsme se dostávali hlouběji, tím lepší loot se v truhlách nacházel. Projectile Protection 4 a 6, to si vezmu. A hlavně jsme také získali naše první vytrkosti, které jsou nezbytnou surovinou k výrobě dračích zbraní. Nakonec jsme se dostali i do nejspodnějšího patra. Dobrý, já myslím, že jsme to pořešili. Vidět creepři, vůbec nic jsme nepořešili, kámo. Ne, zajímají. Teď kámo, neodbochnu ty kosti. Loot z truhel byl opravdu neskutečně silný. Nicméně i tak jsme pořád mohli během chvíle přijít o život. Kámo, schovej se. Co, to kolik jich tu je? To kolik se jich tam vyrojilo, kámo? Bacha, mi padají tou dírou. Ty krásu, teď jsem malem skapal. Dobrý. Když bylo vyčištěno i spodní patro, vypravili jsme se hledat schodiště zpět na povrch. Ale někde jsme museli špatně odbočit. Protože na konci chodby na nás čekalo něco docela jiného. Kámo. Byl to nějaký spící rytíř. A nebyl moc nadšený z toho, že jsme ho probudili. A tak začal boj. Problém byl ten, že hitnout z tohoto rytíře je možné pouze v momentě, kdy zasekne svou obrovskou sekeru do země. A pouze do jednoho místa na zádech, kde má zabodnutý diamantový meč. Což tento souboj udělalo mnohonásobně těžší. Má ho. To je vždycky jenom jeden hit, bacha. Jo. Dělej to, že bych hodil prvu. Jo, dělej. Ne, to nešlo.
Jo, šlo to. Povedlo se to. Jo, nice. Jo. Nice, kámo. Nakonec se nám ale podařilo rytíře zdolat. A dostali jsme z něj jeho obří sekeru a tuhle rohatou helmu. Já se zase, že zabiješ bose a jdeš se tomu smát. 29. den jsme se konečně vyhrabali na povrch a jelikož se to na Sněžné pláni jen hemžilo těmi kraby a v dálce se dělo tohle, rozhodli jsme se to vzít přes tento nádherný les, ve kterém jsme našli dvě krokodýlí vajíčka. Jen tak se válet na zemi, no věřili byste tomu? Hele, vajíčko. Jo, a taky jsem tak trochu probudil ze spánku tuhle pumu. Jo, kočko. Jejde. Jo. Jirko! Jde po mně puma! Pomoc! Ne. Facha, za tebou... Aha, sibirský tygr, no tak pryč odsud. No nicméně karma mi to hodně rychle vrátila. Drak! Druhej. Letí po tobě. Hází prvnou někam pryč. Jsem pod zemí. Stihl jsem to. Kámo! Z pár srdíčky se mi podařilo zakopat a chtěl jsem se, jak už jsme byli zvyklí, prokopat do bezpečné vzdálenosti a poté utéct. Jenže tohle nebyl obyčejný drak. Byl to další z těch, kteří nás byli schopni vycítit i přes zem. A když jsem se tak večer pokusil vykopat na povrch... Já jsem přímo u toho draka, to si děláš prdol. I creeper se jde schovat, kámo, před ním. Obsazeno, pane. Zatímco Jixeron v bezpečí unikl domů, já byl uvězněn v podzemní chodbě s rozzuřeným drakem nad sebou. A tak jsem vytáhl svůj luk a začal střílet všechny šípy, které jsem měl v inventáři. Já už jsem doma, teda. Já jsem doma! Jsem doma! Co ty jsi na tom? Kámo, vůbec. Vůbec teďka nemluv. To trvalo celou věčnost, ale najednou drak prostě zmizel. Co, kámo, kde je ten drak? Vylezl jsem tedy na povrch a všiml si, že se vedle mě nacházela rovnou dvě dračí hnízda vedle sebe. Ovšem ani v jednom nebyli draci. Mezitím mi Jixeron dorazil na pomoc a co by v této situaci udělal normální člověk? No, rozhodně by nešel prohledávat hnízda drakovi, který ho 5 minut dozadu málem proměnil na kus ledu. Takže jsme to taky rozhodně neudělali. Naštěstí jsme si nad stromy všimli toho druhého draka. Jak to, že tady ale nejsou? On je nad tebou přímo, on je nad tebou! Já nevidím. Tady, tam! Nejda. A tak jsme od tam konečně vypadli a úspěšně dorazili domů. Akrát doma už, vole. Ne asi. Hned z rána 30. dne jsem k říčce pod naším hradem položil ta dvě krokodýlí vejce, co jsme našli v lese. A protože se nám podařilo získat také pár výtrkostí, nastal čas vyrobit z brusu nové nástroje z dračích kostí, které se sami o sobě rovnají silou samotnému netherite. A samozřejmě jsme je pomocí získaných levelů také oenchantovali. No čistý samozřejmě. Ale padá šarp 4 na další, let's go. Několik dalších dní bylo věnováno stavbě hradu. Nicméně po incidentu z minulé noci a všech těch předchozích mi bylo tak nějak jasné, že se současným vybavením nejsme pro draky nic víc než pouhá kořist. A proto jsem začal pracovat na nové zbrani. Také jsme v blízké době chtěli rozšířit naši vesnici, protože jsme potřebovali nové vesničany pro získání lehkého přístupu k nejrůznějším enchantům. Jediný problém byl ten, že jsme neměli dostatek postelí a zatím ani ovce. A tak nás napadlo, že se Soumrakem vydáme do té rozbořené vesnice a vezmeme si postele odtamtud. Tam už asi nikomu chybět nebudou. Se Soumrakem proto, protože ledoví draci se na noc stahují ke svým hnízdům ke spánku. Nicméně drak rozhodně nebyl naším jediným problémem. Ještě po mně medvěd! A tam je drak! Jirko! Co tady děláme? Kde je ta vesnice? Tam. Jo tam, ale tam je ten drak, no tak já to kašlu. Počkáme na noc, ne? Počkáme na noc, no. Když padla noc a drak slétl ke svému hnízdu a usnul, vyrazili jsme do vesnice a v rychlosti vybrali všechny postele, které se tam nacházely. A když už jsme tam byli, byla by hloupost neobhlédnout ten tajemný černý zámek. Sotva jsme se k němu ale přiblížili, začali ze země okolo něj vylézat nejrůznější monstra. Co to je? Co to sakra? Vota. Fuj, kámo. Tak to je Kentus. Co to bylo? Rychle jsme odtam vzali nohy na ramena, ale v hlavě jsem měl takový divný pocit. Následující den byl věnován rozšíření vesnice. Po položení postelí jsem byl ještě sklidit brambory, aby měli vesničané co jíst, a večer, když jsem ulehl ke spánku, se mi zdal strašlivý sen.
Zdálo se mi, že jsem se probudil a Ixaron byl pryč. No a najednou? Halo Jirko, kde seš? Co to bylo? Ne! Nerosi, vstávej, si byl smíš, že mi onečantuješ ten luk. Jo, byla to fakt strašná noční můra. Kdo taky nemá rád noční můry, napište to do komentářů. Následujících několik dní bylo věnováno stavbě našeho hradu. A protože jsem chtěl stavět ze smrkového dřeva, začal jsem rozebírat zbylé domky vesničanů. No a v noci se stalo tohle. Pamatujete si ta dvě krokodýlí vajíčka, která jsem položil k vodě pod hradem? Ne, ty zabil mýho krokodýla, Jirko. Já jsem je tam dal vylíhnout. Ty byl nějaký před barákem. No ano, to byl on. Jejda. To je debil. To byl můj krokodýl. Pokračovalo se ve stavbě a také jsem na kraji louky našel tohle kuře, které po chvíli sneslo vejce. A tak byla kuřata dvě. Yes, máme druhý kuře. A kromě toho jsem také dokončil výrobu toho nejlepšího luku, který je možný získat. Power 4 Flame! Já si jdu momentálně spojit ten nejlepší luk na světě. Power 5 Flame Infinity Unbreaking, kámo. Co víc? Jo, co víc si přát. Stavba konečně začínala nějak vypadat a pak mě Xeron zavolal, když našel nějakou želvu a také druhého krokodýla. Kámo, tady povedal ten krok, já jsem se lek jak svině teďka. Myslel jsem si, že to musí být krokodýl z toho druhého vajíčka. A tak by na mě pak nemusel útočit. A opravdu to tak vypadalo. Jo, to je můj krokouš. Čau, chábr. Rozhodli jsme se ho tedy vykopat ze zamrzlé řeky. Jo, už je venku. Nice, hele. Jenže pak se stalo tohle. Ne, tak to asi není, kámoš. Naštěstí se Ixeronovi povedlo ho včas zastřelit. Díš, pohodě. A tak jsem odvedl kuřata do jejich nové ohrady. A pokračoval se stavebními pracemi, zatímco Ixeron si užíval ohromnou zábavu s vesničany. To má hlavu jak sloup třeba. Jirko, tím, že ty vesničany budeš urážet, ti nedají lepší trady. Punch, no já vím o někom do té brzosti. Punch. Ne, tam zběh ten druhej. No a 44. den v noci jsem konečně hrad dostavil. 45. den jsme se cítili velice sebevědomně. Měli jsme teď ty nejsilnější luky, které se dají získat a v podstatě nedobytnou pevnost. Díky vesničanům jsme oba dva měli celé Protection 4 brnění a tak zbývala už jen jediná věc. A to vyčistit blízké okolí od těch přerostlých ještěrů. A začali jsme hned u lesa naproti zamrzlé řece. Mám ho. Tyhle trapitka. Kámo, tyhle luky prostě to je... 30 šupin, tak výborně, tak já mám hnedka brnění. Na břehu oceánu jsme také narazili na nejvzácnější variantu ledového draka. A to bledě modrého. Pojď, zabij ho. Nice. Celý les byl doslova zamořený draky. Tam je další hnedka, bacha. Oh! On jde po mně, on jde po mně. Jirko, střílej. Yes, dobrý. Výborně. Sotva jsme rozebrali tělo jednoho, bacha, už se na nás řítil minimálně jeden další. On mě chytil. Mrtvej. Vyrobil jsem si nový set brnění ze stříbrných dračích šupin, k večeři ulovil medvěda. Ježíš, co to bylo? Medvěd! Jo. A následně se vyrazilo k tomu dvojitému dračímu hnízdu. Mě už trefil. Já jsem zmrzlej. Společnými silami jsme zabili toho bílého draka nad stromy a netrvalo to dlouho a ukázal se i ten abnormální drak. Jen se podívejte, jak extrémně agresivní byl. Už letí. Protože jsem do něj ale předtím vystřílel téměř půl staku šípů, stačila už jen jediná rána. Mimo to se nám také konečně podařilo ulovit bílého draka, což bylo neskutečně super, nice. Protože osobně se mi bílé dračí brnění líbí asi nejvíc. Když jsme měli už dost dračích šupin, vyrazilo se zpátky k domovu. Jenže Ixeron zapomněl, že na sobě měl efekt Bad Omen. A tak jsme se místo večerního odpočinku dočkali raidu. Vod, kámo, ten sosekirku kolik bere. Jo, dračí brnění samo o sobě je velice účinné proti dračímu dechu, ale ne zas tak účinné proti ostrým sekerám nájezdníků. Pak jsme ale jednu celou vlnu jaksi nemohli najít. Odkud jdou? Mně nejdou, kámo. Jak nejdou? Už jedou! No fakt nejedou, Jirko. No a najednou jsme nad sebou uslyšeli zvuky. A počkej, a nejsou na stromě? Jo, na stromě, tady! Oni jsou... Tam je celá vlna v jednom bloku na stromě, to si já srandu. Co to bylo?
No vidíš, když se díváš pořádně, tak je rohu. No a pak znovu... My jsme zase někde na stromě, no. Tamhle jsem na střeše úplně na tom, že? Jo. A znovu. Pojď tady se mnou. Ježišmarja. Oni se najednou probudili. No a 48. den se nám podařilo raid odrazit. Yes, let's go, kámo, nice. Oh yeah. Následně se pracovalo na enchantování našeho nového dračího brnění. Připravovali jsme se totiž na bitvu s tím obrovským drakem, který spí pod tím ostrovem, kde jsme se před téměř 50 dny potkali. Když byly dokončeny veškeré přípravy, vyrazilo se 50. den směrem k onomu ostrovu. A se západem slunce jsme dorazili na místo. Jo, jsme tady, vidím portál. Xeron opatrně vykopal přístupovou cestu ke stropu ledové jeskyně, prokopl díru dovnitř a my vystřelili. Tak pojď. A teď mi řekněte, jak byste si představovali souboj s největším drakem ve hře? No, já asi nějak takhle. Už jde. Trhne mu. No, ve skutečnosti to vypadalo tak, že se drak jaksi nemohl dostat ani z vlastní jeskyně. Prostě ledový drak, který neumí probořit led. Chvíli se zdálo, že se drakovi konečně podařilo osvobodit. Jenže potom Xeron omylem zapadl dovnitř jeskyně. Já jsem spadl dolů. To si děláš randu. Jseš u něj? A tak jsem se v zájmu bezpečí rozhodl tuhle maškarádu ukončit. No a po několika napínavých momentech se mi podařilo toho obrovského draka zabít. Já ho zabil! Rychle jsem tedy seskočil do jeskyně. Společnými silami jsme ji vyčistili od nejrůznějších mobů a pak jsem se vydal vylutit drakovo mrtvé tělo. Nicméně kromě obvyklého masa, šupin a kostí jsem na podlaze potom našel i tohle. Bylo to bílé dračí vejce a to znamenalo, že jsem nyní mohl vychovat vlastního ledového draka. Plní radosti jsme vylezli na povrch a vypravili se směrem k našemu hradu. No a po cestě jsem si v hlubinách všiml dvou utopenců s trojzubci. A tak jsem si řekl, proč to neskusit. A hned první z nich ten trident doopravdy dropnul. Jo, trident! Hned co jsme ale dorazili domů, směřovali naše kroky do dolů. A to proto, že Xeron při dřívější těžbě surovin také na jednu dračí jeskyni narazil. A tak jsme doufali, že bychom mohli získat i druhé dračí vejce. Po prokopání dovnitř nás ovšem čekal poněkud zvláštní pohled. A to kompletně prázdná jeskyně. Po chvíli ale jeskyní zazněl známý řev. Kde? Drak se asi nějak bugnul a spawnul se ve vedlejší jeskyni. A tak jsme nestráceli ani sekundu. Kámo, ten je obří absolutně. Jo, je mrtvej. Když bylo po všem, Xeron rozebral jeho mrtvé tělo, nicméně se jednalo o dračího samce. A tak se nám prozatím nepodařilo druhé vejce získat. Tak já jdu dát líhnout vajco. Z jedné z věží jsem doma udělal takovou provizorní líheň a položil své dračí vejce do vody. To zaručí, že se z něj vylíhne ledový drak. No a teď už bývalo jen čekat. Den 53 začal tím, že Xeron testoval moje nové brnění. A neníž mi, přestaň mi laskavě ničit moje brnění. Cítíš se dnes dobře, Jirko? Co ale neměl ani jeden z nás, byly pořádné dračí zbraně, protože nás trápil akutní nedostatek vytrkostí, které jsou k jejich výrobě nezbytné. A tak započala další několikadenní výprava, jejímž cílem bylo nalezení dalšího cihlového domu, který pod povrchem skrývá rozsáhlé bludiště, kde se vytrské letuni velmi často spawnují. A tak se po dokončení všech příprav vyrazilo do akce. A tuleň. No je to ptakopisk. Při cestě přes oceán jsme pod vodou uviděli takové zvláštní kopule. A tak jsme se je vydali prozkoumat. Tady nic hostarný. No, to jsem si říkal, dokud jsem v jedné z truhel nenašel tohle. O, Enchant Notch Apple. Let's go. Další den jsme na obloze spatřili horkovzdušný balón, ve kterém ale nic nebylo, a tak jsme pokračovali dál tímto krásným březovým lesem. A po chvíli našli tuhle Battle Tower, která nám ale kromě pár name tagů nic moc nenabídla. Had. Mluvíš hadí řeči, Harry Potteré? K večeru jsme přišli k těmto podivně zářícím stromům. Pod nimiž byly hned tři bludičky. Bylo jich tu čím dál tím víc. No a u pobřeží jsme potom narazili na tento obrovský maják.
a získali další Notch Apple. A to je strašně OP věc. No a z vrcholu majáku potom Yixeron v lese něco uviděl. Byly to zase ty divné strašidelné věci, ovšem tentokrát jsme nestraceli ani sekundu a vrhli se na ně. Fuj kámo, co to je za hnus. Než jsme se k ním ale stačili dostat, byl tam už pouze jeden. Ale nakonec i ten, po tom, co mě na chvíli oslepil, zmizel v temnotě lesa. On je pryč. A tak jsme pokračovali dál. Procházeli jsme tímto krásným třešňovým lesem. Ještě vypláznout jazyk by mohl. V bažině narazili na dům čarodejnice, vyloupili další kamennou věž. O, pojď se na ten barák, to je zase tenhle. A z jejího vrcholu jsme spatřili obrovskou pillagerskou továrnu. A tak se vyrazilo rabovat. Hned u vchodu jsme se stihli popálit o nějakou škumpu a po chvíli Yixeron něco našel. Kámo, yes, to je ten dungeonovský barák. Konečně jsme našli další cihlový dungeon. A tak se vyrazilo do podzemí s cílem najít spawner na vytrskeletony. Tady jsou. Počkej. Po krátké chvíli se mi opravdu jeden podařilo najít. Jenže Yixeron ho z nějakých lidstvu neznámých důvodů zničil. Aha, jsem je zabil. Ty seš jít... Notch Apple. What, kámo, co to je za věc? Pozor, Notch Apple, strašně opět věc. Naštěstí se jich ve spodních patrech nacházelo hned několik a tak se po celý zbytek dne farmilo jako o život. No a když jsme dohromady měli přes půl druhého staku, zamířilo se zpět k povrchu, kde na mě čekalo velmi milé překvapení. V křovinách vedle továrny totiž spal tento zelený drak. Jednorohý zelený je jeden z mála nelétavých draků, kteří ovšem dokážou zasadit hodně tvrdou ránu svým rohem. Jinak jsou ale docela neškodní a celé dny tráví pastvou na loukách. Když jsem ale spatřil, jak hravě si porodil s pillagery, hned jsem si ho chtěl ochočit. A tak jsem si následující den ráno vzal od Yixerona sedlo a šel zkusit svoje štěstí. Vůbec ještě? Jo, už žuje tady, počkej. Jo. Počkej. Ne. Mě zahodil úplně do pryč. No a po chvíli, co si se mnou házel jak smíčkem, se mi podařilo draka ochočit. Yes, kámo. Můžeš na něm lítat? A frčíme, ne, to je jenom chodící tenhle. Vyrazilo se tedy zpět k domovu, ovšem cestou se před námi zjevily tyto obrovské hory. A my se je z nějakého důvodu vydali prozkoumat. Co jsme ale netušili bylo, že na vrcholu ležela vesnice. A jelikož měl na sobě Yixeron Effect Bad Omen, hned po vstupu do vesnice započal raid. Bylo nám vesničanům nesmírně líto, a tak jsme se pokusili vesnici bránit. Což ale byla velká chyba. Dej mu draku. Yes. Kámo, tady. Ne! Já jsem ho omylem zastřelil. To si děláš srandu. Velice slušně řečeno, naštvaný jsem z vesnice odešel, nechal ji na pospas nájezdníkům a svoji zlost si vymlátil na tomto drakovi. A na závěr přišlo i skákání z útesu. Pusy, vole, se skakal. Já nebudu nic riskovat. Pod smrky u kraje lesa jsme také viděli hnízdo těch malých šestinohých dráčků. Na závěr výpravy mi ještě Creeper odbouchl lopatu. Ne! A 58. den jsme konečně dorazili zpět do našeho hradu. Zkontroloval jsem vajíčko, které se ovšem stále nevylíhlo, a tak jsme se oba pustili do výroby nových nástrojů z dračích kostí. V kombinaci s dračí krví jsme vyrobili tyto extrémně silné ledové meče, no a pak už se stačilo jen pustit do enchantování Sharp 4, Looting 3 a samozřejmě testu našich nových zbraní. Jau! Když jsem se večer ale ukládal ke spánku, zaslechl jsem z věže takový tichý skřek. A tak mi to došlo. Mně se vylíhl drak! Můj drak byl na světě. Yes! No a jak jinak pojmenovat ledového draka, než právě Viserion? Kdo ví proč, můžete to napsat dolů do komentářů, dostanete srdíčko. Následovala výroba nezbytných nástrojů k výcviku draků, jako je například dračí roh pro snadný přesun, dračí flétna, pomocí které draka přivolám, a také dračí hůl, pomocí které můžu Viserionovi dávat příkazy. A pak se stalo tohle. Můj drak Yixerona kousnul.
Nejspíš už byl vylíhnutý v době, když jsme na sobě testovali naše nové meče. A vzal to trochu moc vážně. Tak hlavně, no. No, tě rýže. Odnesl jsem ho tedy do horního patra našeho domu a začal pracovat na dostatečném zdroji potravy, protože uživit takového draka není vůbec jednoduchá záležitost. Mezitím Ixeron pracoval na získání enchantu Mending od našich vesničanů a 60. den se mu to skutečně povedlo. A tak jsem vyrazil do lesa, pokácel jedly, ze dřeva vyrobil tyčky, ty prodal vesničanům za emeraldy a konečně jsme měli zajištěný Mending. Pan vesničan byl ale docela businessman a tak si za jednu knížku účtoval neuvěřitelných 28 emeraldů. A tak jsem začal připravovat svůj ďábelský plán. Nalákat k němu zombíka, nechat ho vesničana infikovat a následně oživit, takže si bude myslet, že jsem jeho nejlepší kámoš a dá mi všechno, co má v podstatě zadarmo. Jediné, co k tomu chybělo, byly věci na oživení. A tak se 60. den vyrazilo na průzkum velice nezvykle vypadajícího nedru. Procházeli jsme Bastilou, kterou ovšem Ixeron už dříve vybral, a tak jsem alespoň nakopal tyto červené krystaly, neboť jsou klíčovým materiálem k výrobě dračí hole, pomocí které můžu ovládat i další druhy draků. Po chvíli se před námi objevila i Nether Fortress a po nafarmení asi půl staku Blazerodů se vyrazilo zpět. Já tě nevidím, kde seš. Doma jsem se hned vrhnul do vaření lektvarů, z lesa přivedl zombíka, nechal ho vesničana nakazit a když se tak stalo, zombíka jsem vyprovodil, vesničana vyléčil. Výborně, jdeme na to. Yes, je vylečenej. A povedlo se. Za 3 emeraldy mending, let's go, kámo. Oba jsme si hned vylepšili naše brnění a já si tak opět mohl vrátit k obstarávání žrádla pro mého draka. Tak, lečuníci, nástup, odcházíme. Během toho se Ixeronovi také povedlo získat jeho dračí vejce a ráno, 65. den, se z něj vylíhnula safírově modrá dračice. Vylíhl se ti. Jo? Jo, tady leze. Právě na ně klikni. Kámoši, já vždy čus. Podívej se, jak se jmenuje hlavně. No a tohle snad ani komentovat nebudu. To je idiot. Stifler. Tomu nemůžeš udělat, Jirko. Původně mi napadlo, že Buffalo byl a... Kámo, ty máš možnost vybrat tak dobrý jméno a ty ho pojmenuješ Stifler. Vyrobil jsem si tu druhou dračí hůl a večer jsme vyrazili k tomu černému zámku, který jsme v prvních dnech na louce viděli. Hned co jsme k zámku ale přišli, začali ze země opět vylézat nejrůznější potvory. Kámo, čum, pojď sem rychle. Vidíš toho pavouka? Jo. A kromě toho jsme také absolutně neměli tušení, jak se můžeme dostat dovnitř. A tak jsme se shodli, že bude lepší tuto misi odložit. Následující den jsme se opět rozdělili a zatímco já se snažil domů přivést tyto dvě ovce, Ixeron během své výpravy narazil na obrovské obchodní středisko vesničanů. A navíc u něj zahlédl hned dva ty zelené draky, takže jsem se pod rouškou noci vypravil směrem k němu. A jo, what the fuck? Co to je za barák? Celá budova se jen hemžila vesničany a celkově to tu vypadalo velice hezky. Hele, nemůžeš lítat, co? To je pech. Každopádně mě víc zajímali tihle dva týpci. Měl jsem sebou ale jen jedno sedlo a tak jsem se ve spánku pokoušel jednoho z nich odžduchat o kousek dál, což vedlo akorát k tomu, že jsem je oba dva probudil. Ne, oni jdou po mě oba. Eventuálně se mi povedlo jednoho z nich setřást a tak začalo další zběsilé pohazování vzduchem. Jau, kámo, dostal strašnou čočku od něj. No a nakonec se povedlo. Jo, mám ho. Nice. Vyplul jsem směrem k domovu a doufal, že se se mnou drak teleportne, jako to funguje třeba u psů. Ale když jsem doplul na druhou stranu moře, asi to tak úplně nefunguje. A tak jsem doplul zpátky a pomalu ale jistě s mým novým kamarádem přebrodil moře a úspěšně došel až domů, kde jsem ho následně zaparkoval do jedné z věží. Teda alespoň prozatím. Tak třeba tady ho zaparkuju. Jak jsi sedl? To už se ale začalo pomalu stmívat a my tak opět vyrazili směrem k černému zámku. Zjistili jsme totiž, že klíč k těm obrovským vratům lze získat z nemrtvých sluhů temné královny Kryony, které tento zámek patří, a nemuseli jsme na ně dlouho čekat. Umři! Nicméně místo klíče z něj vypadla nějaká magická hůl a tak lov za klíčem pokračoval po celý zbytek noci. S příchodem rozbřesku jsme oba ztráceli naději, že se nějaký vůbec ještě spawne. Kam už se rozednívá, prosím. Jenže potom... Tady je! Hele.
Nicméně místo klíče z něj opět vypadla další hůlka. A jelikož slunce již vycházelo, zamířili jsme zpět k hradu. Jdeme zpátky. Máme stav to do. Chápeš, jakože stav. Jednu tu hůlku jsem dal Lixernovi a na tu svoji přidal Enchant Mending, aby se mohla sama pomalu opravit. No a následně jsem se chtěl opět věnovat množení zvířat na maso pro naše draky. Jenže Lixeron asi zase někde zastřelil toho vlajkonoše a tak byl zbytek dne stráven odrážením nájezdu, během čehož jsme si ale nafarmili docela dost totemů. A když bylo po všem, vyrazili jsme opět k Černému zámku. Nějaký běžec už tady na nás jde. Tady. Tam se nám po chvíli podařilo zabít čaroděje, který do třetice všeho dobrého dropnul ten ztracený klíč. Jo, mám! Mám! Konečně, kámo! A tak jsme neváhali, otevřeli obrovské dveře a vstoupili dovnitř. Hned na to na nás ale vyběhli tito extrémně silní rytíři, a ze schodiště se sypal jeden skeleton za druhým. V truhlách nebylo nic, co by nás nějak extra zajímalo, a tak jsme pokračovali do horního patra, kde jsme narazili na tohle. What? A když bylo vyčištěné i vrchní patro, vypravili jsme se po točitém schodišti do finální části zámku. Ty krávo. Tam jsou ty vlci, aj. Hele. Tam vedle tebe. One shot, bro. Všecko je one shot. Vymlátili jsme všechno, co se hýbalo, a uprostřed hlavní místnosti se nacházela tahle zvláštní věc. Tohle byla pec na výrobu dračí oceli. Díky této peci, poháněné obrovskou silou dračího dechu, můžeme spojit železo s dračí krví a vyrobit tak nejpevnější kov, který je možné získat. Po rozebrání pece jsme vyrazili sehnat dračí krev. Ježiš, kdo se nám to tady zasek? A cestou se mi podařilo probudit tohoto medvěda. Méďa, vole. Kam jdeš teďka, brácho? Nikam, co? Zkoušel jsem jeho masem nakrmit tohodle leoparda, ale ten úplně nejevil zájem. A tak jsme nestráceli čas a lov započal. Po chvíli skákání z útesů se před námi objevila tato krásná fialová džungle. A když jsem sbíral sazeničky stromů, abych si je doma mohl zasadit, stalo se tohle. Hej, tygr! Pomoc! Ne! Během toho, co jsem před tygrem utíkal, jsem si však všiml podivného bozbaru. Někde poblíž se vyskytoval Hajržgís. Velice mocný a zlý lesní duch v podobě obrovského jelena, který navíc ovládá všechny bludičky široko daleko. Přes den vypadá jako obyčejná kostra, ovšem se západem slunce nabývá neskutečné síly a my vkročili do jeho lesa. Jediné, co jsme nevěděli, bylo, kde přesně se nachází jeho kostra. Nicméně poblíž bylo čím dál tím víc bludiček. No a po chvíli hledání jsem ji přece jen našel a zrovna zapadalo slunce. Tady je! Našel jsem to! A potom, co jeho kostru zachvátil modrý plamen, bylo asi do 5 sekund po něm. To byl teda boss fight. Týpek se ani nenastartoval, už byl mrtvý. Pokračovali jsme v naší cestě, během které se mi podařilo získat i druhý trident. Dva jsou tady, nazdar, hoši. Jo, mám ho! 71. den jsme se poprvé setkali s ohnivým typem draka. Tak pojď ty, nádhero. Ne, ty krávo. A tak byl rychle proměněn obří ledovou kostku. Nad oceánem jsme také narazili na nějaký levitující zámek, ve kterém ale krom velmi podivného sklepa nebylo nic moc, a tak se pokračovalo dál. Nicméně v noci jsem si pod hladinou všiml něčeho daleko užitečnějšího. Ale počkej! Vidíš tohle? Jo! Největšího draka, kterého je možné najít. Jenže se klasicky nemohl dostat ani ze své jeskyně, a jelikož jsme oba byli vybaveni nejlepšími enchanty, rozhodli jsme se to tentokrát udělat trochu zajímavější. A to se, myslím, rozhodně povedlo. Je nahoře! Kam šel? Tady je! Aha, nad náma. Jo. Ty vole, pojďme do něho večema, Kámo, já jsem zmrazený, já nemůžu nahoru. Taky ne. To si děláš. What? Bojovat s ledovým drakem na otevřeném moři byl příšerný nápad. Drak nás svým ledovým dechem mohl doslova pohřbít zaživa. Jde po mě. Zmrazil všude tam? Jo, on mrazí vodu kolem mě a zamrazuje mě hlouběji a hlouběji, kámo, do kráteru. Kámo, to je insane. Už jde.
strhne mu. Teč. Ne. Zase zmrazil. Já jsem u dna. A on usnul. Prostě šlofíka. No nicméně, nakonec se povedlo. Teď už je chciplej. A? Jo. Aha, no. Tak jo, no. Následující den jsme se vrátili k tomu velkému obchodnímu středisku a tam narazili na toho druhého zeleného draka. A tak se konečně i Yixiron pokusil si ho uchočit. Haló. Musíš se snažit víc. Zase mu to moc. Ty jo. Jak to, že mám slowness? Nice. No, už jsem homie, tak jedem. Se soumrakem jsme se vraceli směrem k domovu, když v tom najednou pod hladinou oceánu něco zachytilo naši pozornost. Další obří drak. Tentokrát nicméně nebylo v plánu vypustit tuhle věc nahoru uprostřed moře, a tak jsme vlezli mi dovnitř, kde vládl absolutní chaos. Za krátkou chvíli se nám draka podařilo zabít a vysušit, a poté byla věnována chvíle lovu těchto velkých tuňáků pro naše vlastní draky. 73. den jsme se konečně vrátili domů, jenže nám stále chybělo docela dost dračí krve. A tak jsme si po rychlém obstarání farem vyrobili lahvičky a vydali se co nejdál od domova, abychom tak zbytek potřebné krve získali co nejrychleji. Cestou jsem narazil na tohohle lesního trola. Tak pojď ty. Ráno doplul k tomuhle podivnému svítícímu biomu a v písku na kraji pouště pak zahlédl tohle. Hele! Dívej. Co? To je drak? A jo. Co to je za slimáka? Mimochodem, během celé cesty lovíme všechno, co dropuje maso, jelikož touto výpravou ztrácíme drahocenný čas pro množení našeho vlastního dobytka a ty dvě šupinaté věci, co na nás doma čekají, jsou doslova bezedná jáma, když přijde na jídlo. Tentokrát jsme se rozhodli slovem začít pod rouškou noci. A po dosažení hranice dosud prozkoumané krajiny jsme se rozdělili a vyrazili každý na vlastní pěst. What? Co se tady děje? WTF? Tady se popral ohnivej drak s ledovým a ten ohnivý ho zabil. Tak díky za užitečnou práci, brácho. On toho draka odbouh, creeper. Sedmdesátý šestý den ráno jsme konečně měli dohromady celý stak dračí krve a tak už nezbývalo nic, než vyrazit zpět k domovu. Tam jsem hned vysadil všechny nové věci, které jsem pozbíral a nestrácel ani chvilku a pokračoval ve výrobě dračího žrádla. Pro naše zvířata jsem postavil dvě další ohrady, aby nemuseli ovce a prasata přešlapovat mezi kuřaty a taky jsem položil kusy té získané dračí pece, abych věděl, z jak velké části je zničená a co je potřeba vyrobit. Jo, a asi taky proběhla nějaká soutěž, kdo dřív získá silktač. Silktač hnedka na první, ale nevím, co děláš. Z veškerého masa a kostí, které se nám do této chvíle podařilo nahromadit, jsem vyrobil dračí žrádlo a když bylo hotovo, vrhnul jsem se do opravy obrovské dračí pece. Ježišmarja, proč si střílíš na hlavu? Komu můžu střelit tobě ještě? Ne. Jo, výborně. Heart and flame. Tak, funguje to. Yes, máme to. A povedlo se. Teď už zbývala jen jediná věc. Víte, k vytvoření dračí oceli je potřeba obrovské množství energie. A tím nemyslím hromadu uhlí, ale obrovskou sílu dračího dechu. Nicméně naši dráčci byli ještě hodně malí. A s tím bylo potřeba něco udělat. Papej. Jo. Stage 4, Stage 5. Ha! To je monstrum, kámo. No. Po tom, co jsme naše draky vykrmili, jsme ale také samozřejmě nemohli ignorovat fakt, že na nich teď můžeme létat. A tak jsme se poprvé vznesli. Tak letíme. Kámo, to je úžasný. Jsem ta dolů. Shift. Ne! Po téměř celém dní létání nás ale přece jen zajímala dračí ocel.
Problém byl ale ten, že ani jeden z našich draků nejevil opět nějak extra zájem. Drak by při kontaktu s pecí měl okamžitě začít chrlit svůj dech a proces by tak měl začít. Což se ale nestalo. Ale proč on na to nechce flusat? Dixiron tedy zkusil svému drakovi manuálně poručit, aby na pec plival, což ji sice zaktivovalo, ale tam to také skončilo. Lámali jsme si s tím hlavy až do rána dalšího dne a mezi tím samozřejmě začali ze sněhu vylézat ti sněžní kraby. Zabího. No a pak mi to došlo. Nemusí to být odsud třeba z téhle strany? Jo, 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 funguje to! On musí funkat do toho aperture, aby to fungovalo. Do toho jednotlivého bloku jednoho. Yes! Funguje to! A opravdu to fungovalo. Ale teď se jeden udělal, kámo. První ingot dračí oceli byl náš. Fakt. Jediný problém byl, že i přes neskutečnou sílu mého draka Viseriona trvala výroba dost dlouho a navíc byl schopen pracovat pouze přes den a v noci spal tak tvrdě, že ho prostě nic nevzbudilo. A když tak padla noc, vyrazilo se do Nedru, abychom z pigliny vytradovali enderperly. Začínali jsme se totiž připravovat na boj s enderdrakem. No a upřímně, tento Nedr už vypadal jako opravdové peklo. Potom, co jsme vykradli celou Bastilu a prodali piglinům jejich vlastní zlato, protože to dává smysl, se opět vyrazilo domů, kde jsem si vylepšil nějaké věci a rychle šel zkontrolovat výrobu dračí oceli, zatímco Yixiron se vydal najít Stronghold. Večer jsem ještě vyrazil pokácet a prodat celou jedli, abych na své nové brnění mohl koupit mending a také vyrostly ty stromy, které jsem dříve povysazoval. Už tam vyrostly ty svítící stromy! To je insane! Do večera se Yixironovi podařilo Stronghold najít, ale asi tam dostal nějakou vzteklinu. Co to bylo? Ještě nevím. Co to je, co tady vrčíš, vole? To mám no Jirko, ty jak jsi s tím drakem přistál, tak ty jsi fakt ukopl kousek věže. Co? Jo, ty jsi ukopl z hradu. Ne. 82. den jsme tedy nasedli na naše draky a vyrazili směrem k němu. Na moři jsme spatřili nějakou obří pirátskou loď a tak jsem si ji rozhodl trochu vylepšit. No, já bych radši šel. Po chvíli se před námi z mlhy také vynořil tento hornatý ostrov, ale sotva jsme se k němu přiblížili, byli jsme napadeni těmito zelenými jedovatými draky. Ona mě otrávila draka, ta svině! Opravdu se mi nechtělo riskovat, že by se mému drakovi něco stalo, a tak jsme od tam raději letěli pryč. Eventuálně mě Yixiron dovedl na místo, kde oko směřovalo k zemi, akorát povrch tohoto biomu byl pro mě tak trochu zabugovaný. Stropem jsme se prokopali do rozlehlého Strongholdu a vydali se hledat portál. Místo něj se mi ale podařilo najít nějakou zbrojnici a najít tyhle věci ze začátku, tak máte víceméně vyhráno. Po chvíli se nám ale podařilo portál najít a tak nebylo na co čekat a my skočili dovnitř. Společnými silami jsme velice rychle zničili krystaly a boj tak mohl začít. No a pak se stalo tohle. Je. Co to je? What? Kamo, vidíš to? Nakonec se mi povedlo draka sestřelit, ale z nějakého důvodu to dalo achievement Yixironovi, i když jsem si docela jistý, že tohle byl můj šíp. Rozdělili jsme si tak nějak na půl XPčka a skočili do portálu, jen abychom si hned na to uvědomili, že musíme celou tu cestu absolvovat znovu pěšky, protože se musíme vrátit pro naše draky, kteří tam tak nějak zůstali. A tak se vyrazilo na cestu. Se soumrakem jsme dopluli k tomu ostrovu, u kterého mi předtím ten zelený drak otrávil Viseriona. Protože jsme tu ale byli pěšky, nebyl důvod se ostrov nevydat prozkoumat. A ještě, že jsem tohle rozhodnutí učinil. A tam je nějaký drak? Kde? Tam za tebou. Na kamenné plošině odpočíval obrovský drak a já si ho skoro ani nevšiml. Že za tebou. What? What the fuck? Já si vůbec nevšiml, kam on se objevil až teďka. Toto byl legendární královský červený. Nejvzácnější, ale také nejagresivnější ze všech draků. A dokonce jeho vzácná zlatočerná varianta. Hrozně jsem si chtěl tohoto krásného draka ochočit. A tak jsem se do toho pustil. Tak pojď. Vole. Jo, dobrý. Tak, teďka musíme minutu a půl počkat. Po zbytek noci jsem se ho každou minutu a půl pokoušel nakrmit masem. Zase nic. A když už slunce téměř vyšlo, tak se povedlo. Jo!
Měl jsem teď další druh draka. A potom, co jsem se ho naučil řídit, jsem se rozhodl pomstit těm zeleným drakům. Můj drak Viserion je moc velký a neobratný na to, aby se vyhnul rychlým útokům draků Naga. Ovšem královský červený je daleko menší a tím pádem daleko mršnější. A navíc také plive oheň. Zabil jsem je úplně všechny. A podpálil všechno na ostrově. Jo, možná jsem se nechal trochu unést. Nakonec jsme ale konečně dorazili ke svým drakům. Tak, hlavně doufám, že se nezežerou teďka. Tak ty tady zůstaň. No. Ale tím je odsud. A tak se také stalo. Hele, tak loď je z jedné strany zmrazená, tak je z druhé strany trochu připeču, co ty na to. No dejme tomu, to už vypadá trochu líp. Z polární září nad hlavami jsme se vrátili domů a následující den bylo potřeba vypálit ještě pár ingotů dračí oceli na výrobu nástrojů. Tak prosím trochu nafusat, přímo zde, děkuji. A následně bylo využito levelů ze zabití draka. I když nevím, proč jsem s tím nepočkal až na ty nové nástroje. To mi došlo až pak. OK, je na čase se převlíct. Damn good. Večer Viserion dopekl zbývající ingoty a tak jsem ho po zásluze odměnil několika prasaty a vyrobil si konečně i nové nástroje, akorát mi nějak nevyzbylo na sekeru. Ten drak to stejný. Kámo. Následující dva dny byly věnovány těžbě dřeva a následné stavbě první dračí stáje. Stáje jsou hotové. Můžeme tam přesunout naše trávožrouty. Tak, pojď za mnou. Pojď. Osmdesátý osmý den už náš hrad vypadal opravdu dobře. Kvůli většímu pořádku byli ještě všichni vesničani přesunuti do prvního patra a také bylo potřeba zapracovat na estetické stránce naší základny. Následující den jsem také využil prakticky všech našich diamantů a také většiny železa k výrobě dračího brnění pro Viseriona, takže teď byl prakticky nesmrtelný. A navíc to vypadá neskutečně dobře. Krása. V tento moment jsem si také poprvé všiml modrých skvrn na jeho křídlech, což je typické rozpoznávací znamení pro dračí samce. A tak mi něco došlo. Dixironův drak tyto skvrny totiž nemá, takže se jedná o samici. To dělá fakt, že se jmenuje Stifler ještě horší. Rozhodli jsme se tedy zkusit naše draky rozmnožit. K tomu je ovšem potřeba speciální květiny, takzvané ledové lilie a také nějakého prismarínu. Jednu tuhle kytku už jsme měli, a naštěstí se nejedná o nic moc vzácného, takže jsem do večera celkem rychle našel i tu druhou. No a potom už zbývalo jen najít tohle. Podvodní monument. Myslel jsem si, že tam jen rychle připlavu, rozbiju jednu tu lampu a hned zase rychle zmizím. Jenže... No a jelikož jsme neměli krávy, dalších 5 minut bylo stráveno létáním tam a zpátky a čekáním, než ten efekt vyprší. Tak, druhý pokus. Tentokrát už mi mining fetiky nedáte. Yes, mám to, tu odsud, nazdar. 90. den ráno jsem vyrobil 2 ty dračí nápoje lásky, ale jelikož byl Xeron někde pryč i se svou dračicí, byl zbytek dne věnován zlepšování podestýlek našich vegetariánských draků a 91. den jsem také postavil takové menší terárium pro toho písečného dráčka, co jsem ho vyhrabal v poušti. Takže seznamte se s červem. Při uklízení truhel jsem našel ještě nějakou zbylou dračí krev a tak jsem si dal vypálit i ingoty na sekeru, která mi dosud chyběla. No a večer bylo hotovo a upřímně, tyhle itemy ani nepotřebují enchanty. Den 92. Tenhle den si budu moc dobře pamatovat. Jixiron se konečně vrátil domů a tak nastal čas rozmnožit naše draky. A musíš toho draka dát na Wonder. A dej mu to, dej mu to. Dej ho na Wonder hůlkou a dej mu to. Wanderink a dám mu to, jo? Jo. Jo, protože to zase funguje. Pojď. Že to mě nezašlo. Počkej,
Stalo se něco nebo? Jo, je tady vajíčko, je tady vajíčko. Rychle mu přikaž, ať si sedne. Já musím dojít nejdřív. Dobrý, dobrý, dobrý. Ale jo, je tady vajíčko, kámo. Dvě vajíčka! A fungovalo to. Měli jsme hned dvě nová dračí vejce. Jenže ta radost nás přišla hned potom, co Ixeron zavolal svou dračici k sobě. Místo toho, aby přilétla k němu, se rozhodla projít po hradu. Nebo lépe řečeno skrz hrad. Kurva! Ne! Kámo... To si děláš prdel, ne vole? Jako tam to bylo hodně... No, ale tak ježišmarja, čumají stáje v hajzlu. A jo? Jirko, nasedni na to a odvez to pryč, já už to tady nechci, to zvíře. Chciš ty fera? Jo, cokoliv to je, vole. A tak se opravovalo a opravovalo. A to až do dne 94, kdy jsem jako vrchol toho všeho zjistil, že z toho červa asi natáhlo. No, on tady fakt není, kámo. No to nás no, červ? Jo, takhle. 95. den, když bylo konečně vše v původním stavu, mě napadlo, že když jsme byli schopni najít nejvzácnějšího draka na světě, pokusíme se najít alespoň ještě zbývající dva druhy. A to konkrétně malé růststolkry a také majestátní alpské draky. Cestou bylo potřeba trochu vylepšit tento outpost a večer jsme společnými silami zamrazili tohohle draka do jeho vlastního hnízda. A jelikož padla tma, přespali jsme v místní vesnici. Další den se vyrazilo na průzkum blízkého lesa, kde jsem sesbíral nějaké květiny, které budeme později potřebovat. No a po chvíli se mi podařilo znovu najít růst stalkery. Našel jsem ty draky, který hledáme, ty, ten druhý druh. A tak si každý z nás jednoho ochočil. Yes, mám ho. Už ho umí. A na hlavách jsme si je nesli domů. A jo. Tak jdem, ne? Nice. Teda dokud se nestalo tohle. Ne! To jsi neudělal. Jo, protože jo. Odnesl jsem tedy alespoň jednoho toho dráčka domů a následně hned vyrazil zpět, ovšem tentokrát bylo mým cílem najít včelí úl. Alpského draka lze totiž ochočit tak, že mu přinesete dárek v podobě včely, která předtím opilovala květiny. Jo, dost zvláštní, ale proti gustu. Tady je, mám, našel jsem. Když jsem k lesu opět doletěl, byla už dávno tma jako v pytli. Ale nějakým zázrakem se mi i tak podařilo jeden úl najít. Nyní už zbývalo jen najít samotné alpské draky. Místo toho se nám ale další den podařilo vletět přímo do teritoria dvou ohnivých draků a nezbyla tak jiná možnost než boj draka proti drakovi. Ne, on jde potom ještě ten. Jo, je po něm. Nice. Tak se to teda spočítali. Jak se nám líbí tohle, co? A jak zůstal zmrzlý v té poloze, koukej. Také jsem si všiml, že ze všeho toho cestování a bojování Viserionovi dost vyhládlo. A to bylo potřeba napravit. Hunger 39 zestar, no to říkám, kámo. Tak papej. A když bylo o tohle postaráno, pokračovalo se s hledáním vysokých hor. Zanedlouho se mi jedny podařilo najít a na jejich vrcholku byly hned dva alpští draci. Počkal jsem tedy na Ixerona a druhý den ráno jsme postavili tento provizorní záhon a zasadili do něj dříve nazbírané květiny. Jo, dívej, jsou tady minimálně dvě, nice. No a pak už přišli na řadu jen chudinky včely. Když měla včela plné pilové rousky a chtěla se vrátit zpátky do úlu, uvázal jsem ji na laso a dovedl ji rovnou k drakovi. Okay, pojď, vem si ho. Yes! Mám ho! A fungovalo to. Měl jsem teď konečně i alpského draka. Kurva. Já se jak si mě. A po chvíli se to podařilo i Ixeronovi. Yes, je tvůj. Čau. Se západem slunce jsme se vraceli domů a večer proběhl opravdu napínavý souboj. Tak to je teda fight. Tak to je trochu vergo, to je paráda, no, opravdu. Dobrý. To bylo teda něco, opravdu, vole. Zbytek noci a celý následující den byl věnován těžbě dřeva a stavbě další dračí stáje, abychom naše nové kamarády měli kde ubytovat. A když bylo hotovo, zbývalo už jen draky přesunout do jejich nových pokojů.
99. den jsme také dali líhnout vejce našich vlastních ledových draků a celý zbytek dne jsem s Viserionem jen brázdil nebe. K večeru jsem se rozhodl zaletět i k tomu ostrovu s tím velkým portálem. Cestou se ale spustila prudká bouře a když jsem k ostrovu doletěl, jeden z blesků uhodil přesně do portálu a zapálil ho. Měl jsem nyní možnost se opět pokusit vrátit domů. Hned na to ale udeřil daleko mocnější blesk a potom se stalo něco neuvěřitelného. Byl to můj drak Rhaegal, kterého jsem před 100 dny nechal u portálu v tropické džungli. Nejspíš se mu podruhé podařilo zapálit portál ve snaze se ke mně dostat. Podruhé už jsem ale svého přítele nemohl opustit. A tak, i když jsem teď měl možnost přírodně zapáleným portálem projít a zkusit se vrátit domů, rozhodl jsem se zůstat. Rychle jsem Rhaegalovi pokynul, aby mě následoval a společně jsme letěli zpátky k hradu, kde jsme se s týden ráno patřičně přivítali. A myslím, že mě opravdu rád viděl. A ptáte se, jestli jsem litoval, že už se nikdy nevrátím domů? Vůbec ne. Měli jsme tu teď přece celou dračí rodinu. A navíc, někdo se bude muset postarat o ty malé, až si vylíhnou. A tak jsem přežil 100 dní ve světě draků. Já vám moc děkuju, že jste se dívali. Pokud jste video dokoukali až sem, tak jste naprostý legendy. Budu rád, pokud tady zanecháte like s odběrem a u dalšího dobrodružství. Zatím ahoj!